určitě některé věci pro vás budou nové a možná budete i překvapeni, do jaké hloubky se dostaneme. Je dobré si říct to, že každý ten trimestr většinou bývá trošku jiný. V prvním trimestru to je taková obrovská změna. Když jsme potkali tebe, když jsme čekali našeho prvního syna, ty už jsi byla v té situaci, kdy jsi vlastně to prožila a mohla si nám zprostředkovat svou zkušenost, jak to vypadalo, jak to bylo s prvním synem, s druhým a tak dále. To znamená, potkejte se s lidmi, kteří už tou zkušeností prošli a inspirujte se. Člověk, který vlastně vytěsní dítě v sobě, vůbec si nehraje a nechce se učit a nechce se rozvíjet a vzdělávat, tak se to časem projeví negativně. Ale ono i podpořit psychicky. Drahoušku, děláš to nejlepší, co můžeš dělat. A to, že tady celý den ležíš a máš dítě u sebe a kojíš, to je to nejlepší. A vůbec neřeš, že tady není navařeno a poklizeno, však se nic neděje. Čím to dítě je starší, tak tím víc v podstatě přichází ta naše role tátů, kdy jsme většinou ti hravější, ti nezbednější, ti střeštěnější, kteří jsou schopní vzít děti ven a běhat s nimi v kalužích. Nemusí říkat, jak má dýchat, co má dělat, protože to tělo, ta ženy to ví. A protože žena to ví, tak by měla určovat, kde bude rodit, v jakém prostředí, jaké bude místo jejího porodu. Měla by určovat, s kým by ten porod chtěla prožívat. Obětí je vlastně taková určitá forma podpory. Ale je to fyzický dotek. Mám přijít za svou ženou a jenom ji obejmi. Bez toho, aniž bys něco ty očekával, bez toho, aniž bys od ní něco chtěl, jenom ji obejmi. To úplně stačí. Ona bude cítit, že tam jsi. Zma bude cítit, že jsi přítomný, že jsi s ní. Břicho po těhotenství může vypadat jakkoliv, ale už bude mít vždycky tu zkušenost toho těhotenství a to je krása. Ten život se změní, ale není to o tom, že by se změnil k horšímu nebo k lepšímu. Je to jenom jiná forma. Když půjdu s někým, kdo ty děti nemá, tak si po půl hodině začne říkat, proboha, on pořád řeší, jen on pořád žvatlá o těch dětech, teď on vlastně o ničem jinačím nemluví. Ano, protože já s nimi jsem 24 hodin denně, někdy, a budu s nimi až do konce života. Už se jich nikdy nezbavím. Přele doporučuji, abyste opravdu vypli veškerý mobily a nahrávací zařízení a kamery a byli jenom tam. To nejlepší nahrávání, které v tu danou chvíli bude, tak bude přímo na váš hard disk, protože na to nezapomenete. A je úplně jedno, kolik těch porodů zažijete. Já jsem zažil 3 a můžu říct, že každý ten porod byl úplně jiný.